Dobrý, jeden. Z kožiča. Celá říča. 7 vteřin už máš, tak pojď. Červená, kámo. Musíš dělat, jak jsem tě to učil? A jemu to pomohlo. Kolik už má vteřin? No, měl by přidat, už má půl minutky. Tě došli vůbec máš koně životy, kámo. To jsem tak nečul, tak prd. 43 vteřin. A tam mi se zapít. Ne. 50 vteřin. To je kretén!